Dětská zahrada a pískoviště u mateřské školy Duha ve Starém Zubří teď na 5 měsíců osiřeli. Místo předškoláku najdeme v celém areálu stavební dělníky. Rekonstrukce budovy je v plném proudu. Okna se budou vyměňovat, bude se vyměňovat topení, bude se zateplovat celá budova a z půdních prostorů se vytvoří jedna nová třída, bude tam šatna, bude tam záchody, hygienické zařízení, ředitelná a velké schodiště. Školka už nevyhovovala současným podmínkám, z toho důvodu se požádal o dotaci, která se získala zhruba ve vyšší 50% celkových nákladů. Stavba byla zahájena už 1.3. tohoto roku. Celkové náklady jsou 10,5 milionů, z toho dotace je kolem 5 milionů a naše spoluúčast je rovněž 5 milionů. Poděkování patří i ředitelce mateřské školy na sídlišti, která zajistila bezproblémové přijetí dětí ze Starého Zubří do svého zařízení, a to po celou dobu rekonstrukce. Ukončení stavby se počítá kolem 15.8. tohoto roku. Máme zájem na tom, aby ta stavba byla dokončena dříve, ale uvidíme podle podmínek, které budou. Stavební ruch v Zubří ale neutichne. Už od května se zahájí práce na zateplování budovy základní školy TG Masaryka.